Tatatatataru tatata, a jadu stanice Fričovačovice prosím přivítejte kanály Adam TVCZ, Šotouš Adam, tigr Pavzí 2 a Jakub Šášinka protože vystoupili z vlaku Eurocity 117 Silesia ve stanici Kukoči Cočužanov. Vlak Euronicht 44 nepřijde protože mu dali Šotouši Masox a on se otrávil a umřel. Stanice dětuři žonipce neleste pod vlaky jinak vás zabije, vlak nex společnosti náklad zajel člověka a on přežil protože měl nesmrtelný mozek z igelitového sáčku. Konec hlášení.